Obyvatelé sídliště A se brzy dočkají petangového hřiště, které si přáli. Jedna z mnoha drobných investičních akcí, které ve městě děláme, také vychází z požadavků občanů. Vlastně to vyšlo z toho veřejného povídání si na sídlišti A, kde si lidé přáli, aby měli petankové hřiště na hřišti u sídliště budovatelů, takže to se nyní staví. Zdokonalovat se ve francouzské společenské hře, jejíž techniku a zvládnutí vyžaduje pravidelný trénink, se budou moci místní obyvatelé už od jara. Kareňská nemocnice pro oddělení nejmenších obdržela 5 zbrusu nových přístrojů, které budou hlídat dýchání miminek. Jedná se o přístroj BabySense, je to lidově řečeno hlídač dechu, přístroj, který slouží k tomu, že hlídá dýchání miminka. Pokud miminko přestane dýchat, pauza dechová 20 sekund a delší, tak ten přístroj začne alarmovat a upozorní rodiče na to, že se něco s děťátkem děje. Přístroj pomáhá také jako ochrana proti syndromu náhlého úmrtí kojence, který se bohužel stále ještě objevuje. Občas je i slyšet v televizi, že nějaké děťátko na tento syndrom zemřelo. Celkově Kareňská nemocnice má přes 20 přístrojů. Monitory dechu BabySense, které jsou registrované u Ministerstva zdravotnictví České republiky jako zdravotnická pomůcka a prošly několikaletými klinickými testy, Kareňské nemocnici věnovala mimovládní nezisková organizace Nadace Křižovatka. Kulturní zařízení Orfeum v Kadani má z brusu nové šatny. Ty staré už to dlouho potřebovaly a navíc se zde vytvořilo zázemí, které tu chybělo. Šatny prošly rekonstrukcí úplně celkovou, takže se udělalo nové sociální zařízení a celé vybavení šatny úplně nové. Podlahy, stěny, štuky, všechno naraz. Celá rekonstrukce proběhla během normálního provozu Orfea. Takže se udělala ve velmi krátké době. Stihlo se to téměř za měsíc, abychom stihli do dalšího divadelního představení, aby divadelníci a všichni, kdo tady účinkují, měli krásné zázemí, včetně sociálního zařízení a hlavně sprchy. Celková rekonstrukce šaten a zázemí pro účinkující v Orfeu si vyžádala 200 000 korun. Jedno z opatření, ke kterému v Kadani přistupují už několik let, je omezení stání nadměrných vozidel na sídlištích. Postupně to rozšiřujeme po městě, to vyznačení značením dopravním pod značkou zákaz stání a je to nad 1,8 tuny. Tyto vozidla by v těchto místech neměla stát ve večerních hodinách, tak je vyznačeno dopravním značením. Většinou to bývá od 18 hodin večer až do rána, třeba tím pádem mohou ti, kteří bydlí na těch sídlištích svými osobními vozidly, ne tam tato místa, která se takto uvolní. Je to taková další pomoc k tomu, když děláme další parkovací místa, tak ještě omezit stání nadměrných vozidel, která zbytečně zabírají někdy dvě místa ke stání osobních vozidel. Toto omezení se týká nákladních automobilů dodávkových typů například Transit, Ducato a podobně, jejichž provozní hmotnost je vyšší jak 1,8 tuny. Tuto hmotnost si řidič může ověřit v malém technickém průkazu, kde je uvedeno, že se jedná o nákladní automobil s provozní hmotností vyšší jak 1,8 tuny. Toto opatření v Kadani platí už delší dobu, ale od nového roku došlo ke snížení tonáže vozidel. Koncem loňského roku došlo k rozšíření těchto zón. Naposledy přibyla zóna na Studentském náměstí a dále na sídlišti E. A samozřejmě také nutné vymyslet, kde ty dodávky nebo ty větší automobily mohou parkovat, takže na těch sídlištích jsou vytipovaná místa, která jsou přes noc volná, kde tato vozidla mohou stát. Jako příklad můžu uvést na autobusové nádraží, kde jsme vyhradili poměrně velký prostor pro stání těchto vozidel. Pak je to třeba plocha u sportovní haly, nebo je to plocha za tepelným hospodářstvím, nebo je to plocha na sídlišti C u domů dětí a mládeže Šuplík, nebo je to parkoviště vedle hřiště na sídlišti A. Lokalit má místa pro parkování nákladních automobilů, která jsou přes noc téměř poloprázdná. Sem jejich řidiči mohou bez problému převést. Galerie Kryt v Klášterci nad Ohří nyní vystavuje fotografie Lenky Hatašové. Výstava dostala název Obrazy Izraele.
Lenka Hatašová do Izraele původně jela spíš za poznáním. Na každém kroku tam však nacházela nádherné obrazy a scenérie. Neodolala, vytáhla fotoaparát a už jej neschovala. Protože vidíte, že ty barvy třeba jsou někde posunutý trošku, proto jsem i tu výstavu nazvala jakoby obrazy Izraele, jo? Protože to není úplně reálná třeba ta krajina, jak tamhle vidíte v případě třeba Judský pouště. Snažila jsem se to abstraktně dotvořit v postprodukci, tak aby to prostě byly jakoby trošku takový obrazy. No. My jsme tu cestu pojali vlastně jakoby, ne podle průvodce Izraelem, ale tak trošku podle Bible, která byla naším průvodcem. A chtěli jsme jít po stopách Ježíše Krista. Takže tady ta zednářku byla trošku mimo, ta s ním nemá nic společného, ale samozřejmě to musí navštívit každý, asi navštívit Jeruzaléma. Nazaret, tohle je vlastně chrám Panny Marie, kde údajně je hrob Panny Marie. Ale my jsme později zjistili, že v tom Izraeli vlastně těch hrobů Panny Marie je daleko víc než jenom jeden, jo, takže vlastně si potom vyberte, který vlastně podle legendy je ten pravý, nebo... A my jsme byli překvapení až úplně trošku zklamaní, že vlastně ta Golgota není kopeček za Jeruzalémem, jak třeba praví ta Bible, ale je to vlastně kostel přímo v centru Jeruzaléma, na turistický takový křižovatce a vlastně na tom místě postavený kostel. Takže jestli tam kdyby býval nějaký popec, tak samozřejmě už dám. Lenka Hatašová je známá především svými fotografiemi slavných osobností a je také hrdou nositelkou titulu Nikon Ambassador. Výstavou Obrazy Izraele se vrací ke svým dokumentaristickým začátkům a vy si ji můžete prohlédnout v galerii Kryt až do 16. dubna. Společnosti BOS v Klášterci nad Ohří se podařilo získat prestižní projekt pro zákazníka Škoda Auto. Jedná se o roletu zavazadlového prostoru pro nové SUV Škoda Karoq. Jak jistě víte, tohle auto bylo vyhodnoceno v anketě roku 2018 jako vítěz. Porazilo takové velikány, jako je například BMW řady 5. V souvislosti s tím se můžeme pyšnit titulem dodavatele auto roku, protože, jak již jsem řekl, Škoda Karoq byla vyhodnocena jako vítěz auto roku 2018. A jak bude výrobek této prestižní zakázky vypadat? Jedná se o specifickou roletu, která je zavěšená na zadních dveřích zavazadlového prostoru. A jakmile dojde k otevření dveří, není potřeba pro vysunutí rolety zásahu lidské ruky. Na tomto projektu pracovala společnost BOS společně se Škodou Auto a využila dlouholeté nazbírané zkušenosti s výrobou podobných rolet v Kláštereckém závodě. Aktuálně jedeme na jednu ranní směnu, s tím, že připravujeme kapacitní navýšení pro příští rok, což by znamenalo nějakých zhruba 7 zajímavých pracovních míst. Denně pracovníci společnosti BOS vyrobí celkem 168 takovýchto rolet a postupně jich denně plánují vyrobit až 220 kusů. Karaňská nemocnice získala v nedávné době přístroje původem z Izraele, které budou hlídat novorozence ve spánku tak, aby nedošlo takzvanému syndromu náhlého úmrtí kojenců. Jedná se o úmrtí malých dětí zhruba od věku 7 dnů do 12 měsíců. V naší republice tímto způsobem umírá zhruba 300 dětí ročně. Je to vlastně označení úmrtí malých dětí zhruba od věku 7 dnů do 12 měsíců, čili skutečně kojenců. A je to vlastně úmrtí, kdy my nezjistíme příčinu. Kdy není patrná klinická známka nějakého onemocnění, kdy ani patolog na pitvě vlastně nezjistí příčinu, která vedla k tomu úmrtí. Aby k tomu nedocházelo, pořídila si nemocnice přístroje BabySense, kterými je možné proti syndromu bojovat. Monitory BabySense mají senzorovou desku, která se umístí pod matraci postýlky a přestane-li přístroj registrovat běžnou dechovou frekvenci dítěte, po 15 vteřinách vyburcuje okolí.
Protože nevíme příčinu, tak těžko můžeme vybrat skupinu dětí, které jsou vysloveně ohrožené. Ale tady jde spíš o takovou pomoc rodičům, kde už se třeba s tím setkali v rodině, v příbuzenstvu. To jsou rodiče, kteří mají strach, kteří skutečně mají obavu o to, aby se to neopakovalo. A nebo i k nám třeba přicházejí rodiče, kdy hospitalizujeme jejich dítě právě pro nějakou poruchu dýchání nebo nějakou takovou chvilkové bezvědomí, které třeba oni ještě zachytili. A to dítě nezemřelo včas, prostě bylo buď ošetřeno na první pomoc, anebo i rodiče poskytli první pomoc sami. Takže spíš jde o takovýhle, buď už teda u toho samotného dítěte proběhlé nějaké příčiny nebo poruchy toho dýchání, anebo s tím, že se to u nich už v rodině někomu stalo. Či spíš pro takové sklidnění těch rodičů, že to můžou oni doma mít a můžou klidně taky spát. I přesto, že cena přístroje je vysoká, rozhodla se nemocnice půjčovat její rodičům domů zdarma. Knihovně na Panorámě bylo slavnostně otevřeno dětské oddělení. To vzniklo v nových rekonstruovaných prostorách po bývalé ústředně Telekomu. Nyní ho najdete v přízemí naproti oddělení dospělých. No, největší radost máme hlavně z toho, že jsme konečně získali dostatečné prostory. To vždycky byla bolest všech knihovníků, že prostory prostě nebyly dostatečné. Teď máme možnost sem doplnit to oddělení žánry, které už dříve byly žádané, ale které jsme právě z nedostatku prostoru nemohli nahoře mít. A to je hlavně celý kompletní soubor literatury vědecko-fantastické. Potom jsme hodně rozšířili i různé obory naučné literatury, o kterou je v poslední době mezi mládeží velký zájem. Děti zde mají dostatek místa k tomu, aby si zde mohli sedět, pročítat časopisy, knihy, aby si mohli psát referáty. A přímo uprostřed oddělení je tady i dost místa na i větší akce, například na besedy. Besedy už teď máme hodně dopředu naplánované. Už se ozývají školy i školky, mají o ně velký zájem. Velkou výhodou je také bezbariérový vchod do oddělení, který umožňuje vstup i méně mobilním návštěvníkům. 28. únoru tohoto roku dluží nájemníci kláštereckému bytovému podniku částku 7 milionů 649 tisíc korun. Jsou to teda dluhy, dá se říct, zpátky za celou dobu těch jednotlivých nájemníků. To znamená, u některých se to týká třeba 10 let, u některých samozřejmě třeba i za 3 roky, podle toho zrovna, jakou dobu v tom bytě jsou v pronájmu. Z této částky 7 milionů 649 tisíc dluží nájemníci stále na stěhování ve svých bytech 5,5 milionů korun. Zbytek 2 miliony 146 tisíc dluží ti, kteří jsou již z bytu odstěhovaní. Tady u těchto těch dlužníků, kteří nám bydli v těchto bytech, dluží nám, postupujeme v rámci legislativy, to znamená dává se návrh na zrušení užívacího práva k bytu. Pokud bychom si udělali statistiku, ve které ulici dluží nájemníci nejvíc, pak na prvním místě by se vyjímala ulice Václava Řezáče. Suma je to v skutku veliká, víc než 1,25 milionu korun. Možná, že jak si budeme muset do budoucna i uvažovat, prostě, jestli ta částka prostě se nebude muset odepsat. Vypadá to, že město už od dlužníků peníze neuvidí. Aby získalo alespoň byt, musí podat návrh na zrušení užívacího práva k soudu. Ale i zde to má háček. Záleží na soudním výroku, to znamená soudním rozhodnutí, jak zní. Buď to teda bude značit, že je tam dána podmínka pro poskytnutí přístřeší nebo ubytování, nebo dokonce i přidělení náhradního bytu.